teď se dostáváme k tomu úžasnému, k vyvrcholení, když dopředu se to říkat nemá, uvidíme posléze, jestli to bylo vyvrcholení, a to k vyhlášení vítězů soutěže Zlatý Eurohujer druhé pětiletky. To jsem si dovolil na ukázku ze své zahrádky pár švestiček, jestli se neurazíte. Příkladem je chtěli jsme původně, aby cenu předávala eurokomisařka Viviane Redingová, přezdívaná rudá inženýrka, ale bohužel ve svém nabitém programu si na nás bohužel neudělala ani špetku euročasu a ani mi neposlala již neregulovanou, neroamingovou euroSMSku. Takže ceny předá někdo úplně jiný, řekl bych i hezčí, šikovnější, rozumnější, a to naše eurokandidátka Tereza Sladkovská. Poprosím Terezu, jestli by mohla přijít. Nyní již k těm oceněným. Měli jsme nesmírné množství nominovaných. Mezi nimi bylo dokonce i několik, možná i více než 40, 60, 70% žen. Například místopředsedkyně Senátu Alena Gajdušková za svůj výrok Brusel nenařizuje, Brusel jsme my. Ale ve velké konkurenci se na stupně vítězů neprotlačila. Neuspěla ani Zuzana Rojtová se svou obhajobou regulace tvaru okurek. Třeba regulace tvaru okurek. Ta vznikla, protože si dopravci přáli, aby mohli v těch přepravkách mít rovné okurky. Já jsem to studovala, tuhle tu problematiku. A přáli si, aby bylo možné je nevážit, ale prostě počítat na kusy ty lísky. Nezbývá než doufat, že příště už budou jen hranatá rajčata, která se do přepravky také lépe složí a nebude mezi něma mezera. Ocenění nakonec bohužel získají jen muži, snad za to nebudeme komisí popotahováni. Po velkém zvažování se interní komise pro posuzování eurohujerství rozhodla vybrat tři borce na stupně vítězů a jednoho těsně pod ně. Čestné čtvrté místo patří bývalému eurokomisaři Pavlu Teličkovi. Ten bývá často obviňován z toho, že pro Českou republiku vyjednal nevýhodné podmínky. Důležitou schopností evropského úředníka je ale nejenom umět najít chybu, ale zejména hledat chybu v ostatních. Proto byl rugbysta Pavel Telička oceněn. Proč mimochodem třeba i některá opatření rozhodnutí právní normy z Unie, které přichází a nejsou opravdu optimálně šitá na nás, je právě důsledek toho kverulantství, že my nemáme žádnou jasnou politiku, nemáme jasno v tom, co chceme, nemáme lidi, kteří jsou schopni tyto zájmy obhajovat. Teď doufejme, že je tady mezi námi paní Olina Řepková-Burešová, informační analytička společnosti Agrofert, která dostává úžasný dar, a to 1 kg euronormalizovaného cukru v papírovém sáčku a pugeč žluté řepky. Gratulujeme. Ještě jenom takový malý dovětek. Pane Teličko, jen tak dál. Na konci třetí pětiletky určitě. A nyní již k vítězům. Na bronzovém místě stanul premiér Sobotka, který závazkem své vlády k podniknutí kroku k přijetí eura projevil mimořádnou odvahu stát si za svým, třeba i proti vůli vlastních voličů. Já jsem dnes přijel do Bruselu 2 dny poté, kdy nová česká vláda dostala důvěru při hlasování v parlamentu. Je to vlastně moje první oficiální zahraniční cesta poté, kdy česká vláda získala oficiálně důvěru. Včera česká vláda zahájila diskuzi o přistoupení k fiskálnímu paktu. Vnímáme rozhodnutí zahájit proces přistoupení k fiskálnímu paktu jako další krok na cestě přijetí společné evropské měny, a je to ve skutečnosti ze strany české vlády přihlášení se k cestě České republiky přijetí eura v příštích letech. Já snad ani nechci říkat,
k jaké cestě jsme se to přihlásili a kam vede, ale Bohuslav Sobotka zcela jednoznačně prokázal, že má nulový smysl pro euronesmysl. A cenu za třetí místo v naší soutěži si naprosto zaslouží. Doufejme, že už je připraven pan Marx, Ústav pro studium sebe sama, a předáváme mu nádhernou, úžasnou žárovku a euro okurku. Ne, je to euro banán a euro džus, no vidíte, všechno je jinak. Bravo! Respektive je to eurošťáva s přidáním zbytkového cukru, což se tam nesmí napsat. Díky. Na druhém místě si za svou mimořádnou zásadovost v zastávání českých, evropských a svých osobních zájmů zasloužil europoslanec Jan Zahradil. Nevím, jestli ho všichni znáte, on je to poměrně nenápadný pán, ale je to ten, který se jedno volební období zubil vedle Nigela Farage a v druhé volební období ho kritizoval. Jo, tak to je ten samý pán. Sám sebe Jan Zahradil označuje za milého a slušného euroskeptika. My máme za to, že je příliš skromný. Že odolal pokušení, kterému ostatní kandidáti nebyli vystaveni, udělat něco eurohujerského. Dostatečně ale projevil své eurohujerství nejen nečinem, ale i slovem. Předsedo Barroso, já jsem vás volil v roce 2004, protože vás předcházela pověst reformátora. V roce 2009 už jsem sice nevěřil, že jste reformátor, ale volil jsem vás stejně, abych dokázal, že naše skupina ECR se umí chovat konstruktivně. Věřte, že kdybyste kandidoval po třetí, což už kandidovat nebudete, tak bych vás už nevolil. Nezapomeňme na jednu... Připomíná mi to rok, nebo ne mě osobně, ale co mám vyčteno z roku 46, kdy byli všichni ve volbách také velmi konstruktivní a volili. Cenu za nepřítomného europoslance Jana Zahradila převezme pan Přemysl Skutek Utek. Nevíme, jestli tady je. Vedoucí odboru planých slibů centrály ODS. A opravdu došlo na tuzemák zvaný rum a jednoeurová mince v krásné krabičce. Ovšem absolutním a nespochybnitelným vítězem naší soutěže se za svou nezměrnou aktivitu zasloužil, respektive nezměrnou aktivitu o přijetí Lisabonské smlouvy a tudíž další přenos dal várky. Já si to zdůvodněji musím najít, protože ho sám nedám zlatit. Přenosu várky kompetencí z České republiky na centrální evropské, na centrální orgány Evropské unie, to jsem si mohl zapamatovat. Takže cenu zlatý eurohujer druhé pětiletky za své celoživotní dílo v práci pro Evropskou unii získává... Nezapomeňme na jednu věc, že evropská myšlenka má své kořeny v Čechách. Dneska jsme získali pověst v Evropě, že jsme jenom potížisté. Proto bojujeme o to, aby konečně jsme urychlili podpis Lisabonské smlouvy, abychom se mohli plně podílet na práci pro Evropskou unii. Z tohoto důvodu zahájíme na našich internetových stránkách od pondělka výzvu k vyjádření souhlasu s urychlenou ratifikací Lisabonské smlouvy. To jsem si... Děkujeme mnohokrát. Ocenění za nepřítomného Karla Schwarzenberga převezme pan Miroslav Kasírka. Odborník na záchranné mechanismy, kterými jsme většinou uplynulé pětiletky úspěšně zachraňovali státy jižní Evropy. Prosím přebírajícího.
Zdravíme do Bechyně. Takže co to je to? A to je úžasné. Takže teď došlo konečně na žárovku 60W ilegální. Tradiční pomazánkové klasik, ano, máslo již zmizelo, čili pololegální. Opět další jedna 60W, to už je naklepetá. A jeden, sice zřejmě správně zahnutý, ale řekl bych trošku otlučený, přece jenom není rovný, tak se dopravcům špatně přepravuje na rozdíl od okurek, banán. A tradiční řepka. Vážení přátelé, děkujeme, že jste si dneska udělali čas a chuť sem přijít. Věříme, že třetí pětiletka bude ještě úspěšnější než ta druhá. Věříme, že se opět v té době uvidíme. Já osobně věřím, a teď už bez legrace, že se uvidíme v úžasné, nádherné, skvělé Evropě, ovšem bez průvodních jevů zvaných Evropská komise, Evropská unie a podobně. Třeba se uvidíme s přáteli z Velké Británie, Lichtenštejnska, Norska, Švýcarska a podobně, kde ukazují, že to jde jinak. A nyní bych vás poprosil, jestli byste si mohli odepnout ty odznáčky, které máte na svých klopách, pokud máte v rukách balonky. A že bychom tady před tím hradem, na kterém se nedávno, poměrně nedávno objevila ta modrá, zajímavá vlajka, vzkázali něco celé Praze, protože se to ponese. Takže pokud jste připraveni, pojďme prásknout krásné eurounijní, eurosvazové, socialistické, byť modré balonky. Jste připraveni? Ano! 3, 2, 1, teď! Díky a ať se nám všem daří.